Spannend Bohem, der Diener. A doufám, že je to dobrá předzvěst, protože příští rok nás čeká 30. výročí hudeckých dní Břeclavi a já doufám, že všichni folkloristi a hlavně všichni ti, kteří máte folklor a lidovou písničku rádi, tady za rok opět budete. Velký dík patří samozřejmě pořadateli, kterým je slovácký kružek Stará Břeclav. Určitě si zaslouží váš potlesk. Samozřejmě děkujeme městu Břeclav, děkujeme moc krát. A také folklornímu sdružení České republiky. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás také pozvala na další akce, které se ve Staré Břeclavi uskuteční. 15. prosince zde budete moci vidět a obdivovat živý Betlém a 23. prosince tradiční vánoční koncert dětského národnostního souboru Břeclaváne. Ten 20.
devátý ročník tou oficiální částí končí, ale my se budeme bavit, a doufám, že se budeme bavit hodně dlouho, ale dovolte mi, abych ještě předala na závěr slovo předsedovi Slováckého kroužku, stará předsad Pavlosti Kruhrákovi. Já bych vám jménem Slováckého kroužku chtěl poděkovat za vaši účast na 29. ročníku Hudeckých dnů. Chtěl bych poděkovat všem pořadatelům, kteří vlastně pracovali na této přehlídce, která si myslím, že je ohromná a zaslouží si vlastně obdiv. A chtěl bych poděkovat naše krásné generálce, která nás provázela dva dny. Mě ještě napadá jenom taková věc. Myslíte si, že dneska večer uslyšíme zase to Frantovo toho obligátní, tak takový program už dohromady nedám? No, s Františkem Blaškem je to takové, že on to vždycky řekne po skončení toho určitého večera a potom stejně je to úplně jinak. Děkuji. V každém případě nedejte jenom na slova, dejte jenom na zvěstí a přijďte se ten příští rok podívat, protože 30. ročník Hudeckých dní ve Staré Břeclavi bude jistě stát za to. Děkujeme vám moc, že jste dnes večer přišli a budeme se s vámi těšit zase brzy na viděnou a naslyšenou. Ukaž ty obrázky. Cože? Ukaž ty obrázky, Růženko. Ne, to jsou jenom skvíce. Já vím. Je jich moc. Jsou horňáci, ne? Nebylo to? Ne, to jsou gajdoši. Gajdoši, promí. Já na to nevidím, jak nemám brýle. Ne, já vím. Jestli chceš ještě tohle. Ale stačilo. Růženka Krčmár. Tak děkuju. A já taky děkuju. Díky tomu, že jsme se dostali až sem. A doufám, že to uvidíme na tomto... V našem televizi. Je to v televizi? Našej. Na YouTube, ne? A jak YouTube ani nechytnu. Ale chytneš. Na internetě. www.youtube.com Tonda Vrba. A jo, tak to jo. Ahoj. Ahoj. Ahoj.